si u toho líp tváří mluvit. Dobrý. No. Musíš tam vědět, vole. No Hojir, ukaž mi ti, jak to děláš. Ukaž. Jako doma, hele. Jako doma, vole. Do všech koutů, do všech stran, vole. Přebytek zamažeš, vole, jako doma, jako doma. Hele, metrosexuál. Hele, a další. Jsi zatáčel, jo? No, ty jsi debil. Budeš v televizi. Budeš v televizi, hele, budeš v televizi. U nás dělají samý profíci, jo. Hele, já to pošlu Jirkovi, ukaž to. Pořádně. Vypraček z lejka. Ten je tamhle dál, ten je tamhle. Hanci, zamávej nám. Budeš v televizi. Naplň mě. Dělej, zamávej nám, Hanci, zamávej nám. Čas. A on nemá čas, aha. Já to mám hotový, já si to zapálím. Patky nahoře. No jde pořádně, teď mě to pojebáváš. No, nikdo. Ber ho, ber ho. Když se to, tady bombíme to acetonu. Zdáváme papíra.